Čau. Toto video je zo strih najlepších momentov z GameZone, teda nášho Discordu. Klipy sú ešte z obdobia covidu, teda nejak 2020 až 2022, obsahujú kopec vtipných momentov, úžasných hlášok, padania do vojdu a podobne. Enjoy. Ja som premýšľala, že budú mať brigádu hlídání detí. Mne to proste baví. A oni by mali tie deti rádi, ja neviem, to je, kdyby mi to bolo souzený okay. Byť pedofilom. Stojí nám za to Kuba? Nevím. Musíme to vymyslet ještě. Kubo, řekni něco. Podle toho, co řekneš, tak usoudíme, jestli za to stojíš. Penis. Tak to stojí. Dobré. Dobrý, modří a zelení jsou jenom tři. Drago, víš, že hráme trojkové? Mhm. Mlče. Jo. Vidíš, stačí mít aspoň 10 IQ a vyhraješ to. Já mám 11, víš co, takže jako easy. Já mám jen 9, sakra. Už len ty zelený, já ty budu easy. Aha, tak možno nie až tak easy. Tak ale jebe už? Dolítal Batman. Čo keď mi padne legenda? Vykužím ti cykulu. Ty pičo, uf! Kámo, ale nebolo ti všetko jedno. Čo dostane, keď mi padne legenda? Ja si dal si propití. Vieš, čo uděláte, vole. Ve vašem PC je trojský kůň. No tak jsem dohrál, hoši. Jednou jsem dal. Drák. Kámo, co se nás tkáčel obou? Děkuji ti, Kubo. Tak kámo, to jsi mě klačnul, můj life. Ona není, to víš. On se pohol. Ty kokos. On se pohol, já jsem zastřelil nosenta. Aha. O, sakra. Držej kop. What? No. Ja som trebal po tebe, on mi tam vletel do tej rany. Nevidíš, nevidíš, zomreš. Kars. Jakubka. To je karma, kámo, to je karma. Čau, ahoj. No, ako... tak nič. Karma, karma. Ticho jako ticháčku. Jsme se ostřeli. No tak, ale tohle není normální, jako. Ježíš, dobře ti tak, tohle to prostě, to je úplně úžasný, že ty prostě, to by se vždycky tady dostane, ale když mi to chceš zkazit. No dobré, už dače, vyber. No, vyber to ty, já nevím. Nie, vyber to ty. Ne, vyber to ty. Nie, vyber to ty. Ne, já na tom trvám, vyber to ty. Já na tom trvám viac. Nestačilo by. Počkej, Jakub, počkej. Ne, pořád pelo nevidím. Jakub to má napsané I died 134 times. Nevím, jak se řekne taková číslovka anglicky, takže to štou. Někdo mi volá, píče segra, zas co zas chce. Ano. To je jediné, jak to poznáš, že za to uvěde, vole. Vole! Jako pičovina. Vamos! Sharpness 8, kámo. Prosím. Knížka, vole. Wow, yes! Jeble, vole, pame, pame! Čo? Kámo! Ty vole! Zmrt, ty vole, žlutý. Klídek, klídek. Kámo! HAU! Chlape, teď musíte držet ty pičo všecko možné, co máte na nohách, na nohách, na rukách. Jo. Jo. NE! NO! Jo. Přesně tak, protože ta hra tam přesně takhle funguje, jo, protože dostanu hydrek, jasně. Jo. Určitě, pochybuju o tomhle, sur. Kokoti.
Pičo, Krajmar, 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 pičo. Skončil si? Ja zas nemám veci. Jakub, Jakub, počujem dobre, počujem dobre? Počujem dobre, že tady... Čo si hovoril? Idem si pro mrkev. Tak víš co, já jsem tu nějakou brigádu, mám tréninky a všechno možná. Ty máš brigádu. Měla jsem teď menší, jakoby na jeden den. Ty jak jsi tam dostal? David, čau. No prostě jako pičo. A ty jednou ty zabrečíš, že ti někdo nedává info ze Spectatu, jo? Píču si, vole, skurvený, vole. No ona by byla schopná za ním dojet, aby byli i rol kamarádi. Jako reálně. Jí nedělá do... Ježiš, pro mě jsem tě vyhrala. Perdo, jsem to neviděla. Ano, Bob hráč. Opovažte to klipnout, opovažte. Mám díky. Když jsi si opravoval všechny, no, tak... V mojich klauzulných prácech, ktoré mám odvstať o 11.21, nie 23.00. Ja som nevedel, že v tej skrytice mám vodu ešte. O, je učervený. Čo, ale doufám, že skápeš, prekláš. Všichni jsme to viděli stejně. Nebudu s vámi hrát, kurva. Ty jsi takový čurák, Kuba, že jsi nechal tu díru v tom. Ty jsi takový kuchu do píči. Kámo, reálně jsem měla tu perlu a ten graviťák, že jako... Já jsi tak nenávidím. Mám pre teba jedné gepo. Nechcú. No, to spadlo do vojdu ráne, čo teba. David, pohode? Jakub, drž hubu. David? Nie. Jaj bože. Tak som si skočil do vojdu, no. Jebu na to, kámo. Nečekám. Jebu na to, ti říkám. Normálně, ty kokot. David, ale traf sa. A som dole. A ja som dole? Lopko, ne? Hovera. Drog to... OK. Kámo, čo robíme? Ty sa ráne zmrt? Yes! To máš za to, že si čurák. Počkaj! Aha! Ah, zdrhám. Ja tady nebudu. No hej, to poďme preč. My sme jebnutí obaja. No, pičo, hej, kdybys tohle udělal, Kubo, tak já ti nové... Máme vyhrát hru. Bude segru. Čo? Máš piči. Pozor, vytasil meč. Vytasil ho jak meč, jak já kokot na tvou sestru. Teda, co? Aha, já si myslím, že jsme celou dobu modří. Jsem byl celou dobu v homeru. Ne, ne, modrý je, modrá je tvoje mamka. Lol, jo. Jak jdu si. Takže kdy si hovat to fakt? Tak to je halus. Jakube? Ano? Mám chuť se s tebou vyhryznout. Dobré. Půjdu vyštapu. Půjdu si honit páro. Půjdu si honit páro na tvou fotku.
Tak toto si klipnem. Ne. A víš, co se líbí mně? Já? Já to jsem chtěl říct. Přestaň srkat to pití, nebo já budu srkat tebe. No to jsem neřekl. Explode. Pěkně, drago. Já vím, že jsem gay. Tak teď to zapadá jako ty do mě. Já mám velkou díru. A to je dobré. Kuba, stupni si sem a stůj. Sem. Pokračuj. To bylo. Ne, to nikdo neviděl. Jaké to může být, když si strčíš nůž do prdele? Proč? Proč? Tak kámo, tak teď bych si dal velký černý penis. Já jsem retard, normálně retardovaná, zdegenerovaná v opice. Já jsem koko tupý pičus. Jako, mohl jsem to tam klašnout, ale jsem panic. Kamo? Nevím. Co ti si právě dal? Kdybych na světě existoval dvakrát, tak se asi vezmu. Omlouvám se za moje nevhodné chování, se to nebude opakovat, chcete kůkýsku? U nás furt sněží a po pátém mělo přestat, vole, tady napadne doma je půl metra. Kámo, my tu máme 30 čísel doma. Já jsem měřil a máme 20. No já jsem 25 věděl přesně a pak už jsem si ty... Po 25 už mi došlo a... Ano, správně. Můj člověk. Jak ty víš, ale jak je to v tom ledovém počasí, tak je to trošku menší, ale... No, je to tím. Já ti říkám, že v tom brně mi vykouří čuráka. Já nevím, jak bys s tím prostě jdal. Prostě, hned jak já tě uvidím, tak si přede mě klikneš a normálně prostě začneš, chápeš? Tak ti ďakujem, že si pozrel toto video. Ak ťa bavilo, nezabudni na like, odber a príde na náš Discord, kde sa podobné srandy dejú bežne. Zatiaľ čau.